Takže čau, dneska si tam u dalšího videa. Opět jsou tu ochutnávky, které měly minulý video ohromný úspěch. Teda ohromný. Na naše poměry. Tentokrát to bude speciální ochutnávka, protože budeme ochutnávat americké potraviny. Takže prvně bych chtěla začít něčím méně zajímavým. Takže za prvé, méně zajímavý je to protože jsem fakt vodu už vypil, jo. Tohle je méně zajímavý, chápeme se. Tak tady můžete vidět detailně. Takže teďka vám popíšu, jak tahle voda měla chutnat, nebo chutnala. Vlastně měla by mít hodně minerálů, kvalitní by měla být. Byla dobrá a měla prostě hořký konec. Prostě bylo to docela cítit, nebylo to obyčejný. Druhá věc, která taky mi nepřijde tolik zajímavá, vlastně v Americe je fakt velmi populární. A jsou to Twinkies. Já tady mám marshmallowovou příchuť, teď vám je ukážu. Upřímně, já jsem Twinkies už jednou měl, ale ne tuhle příchuť, takže by mě hodně zajímala. Ale, je tu jedno ale. Úplně tak jako nepřežila jízdu vlakem. Dělá jí značka Hostess, která vlastně jednou zkrachovala a teďka to znova dělá vlastně, já myslím, že úplně jediná firma, která to dělá na celém světě. Jdeme zkusit si ji rozbalit a sníst. Takže bez obalu vypadá si takhle. Tak jo, a teď je čas ochutnávky. Takhle vypadá. Vevnitř je náplň. Velmi bohatá náplň. A vím, k čemu bych to přirovnal. Chutná to jako vanilkový burmík, který je napuštěný marshmallowem. Přesně tak to chutná. A je to dobrý. Dal bych tomu 7 bodů z 10. Twinkie, je to dobrý. Dobře, takže teďka tady máme nějaký pendrek. Upřímně jsem si o tom moc nezjišťoval. A popíšu vám to, je to prostě, vypadá to jako pendrek, zabalený, prostě jednotlivě. Měl by být jahodový. Takhle to vypadá. A teďka to zkusíme ochutnat. Tohle chutná jako, to nemá vůbec chuť. To je jak kdybych žvejkal pendrek bez chuti. Není to sladký, což je plus, to mě docela vyhovuje. Momentálně nemám úplně chuť na sladký. Ale nebo jako hodně slabá lékořice, fakt je takový. Tohle to si ode mě zaslouží takový 3 až 4 body z 10. Teďka tady mám věc, kterou jsem ještě neochutnával, no tuhle verzi. Jmenuje se to Nerds. Wow. Otevírá se to fakt zvláštně. Zatím jsem to otevřel nějak takhle a je to fakt zvláštní. Tak já se s tím poradím v off-screenu. 2000 years later. Dobrý, už jsem to otevřel, teda jenom z jedné strany, ale snad to nevadí, jdeme ochutnat. Takhle normálně, takový kuličky jsem dostal, jdeme to ochutnat, poprvé. Je to kyselo-sladký, jak bych to popsal, je to jako křupavý, kyselý žížalky. Je to zajímavý. Nerdi se ze mě zaslouží 8,5 bodů z 10. Dále tu máme vodu. Nevím, jestli vodu. Viděl jsem to vždycky v amerických videích. Je to hodně populární. Taky jsem se o tom nic nezjišťoval, abych byl překvapený. A ani to nechci číst. Viděl jsem to tam, fakt jsem jako znal to, takže mám na to hroznou chuť. No chuť, nevím, netuším, jak to chutná. Jdeme se na to kouknout. Dobře, a na tohle jsem opravdu zvědavej. Fakt mě to zajímá, jdeme na to. Já to zkusím roztřepat. Nevím, jestli se má nebo ne. Třeba to potom nebude používatelný. Nevím, jestli to vůbec
netuším, jestli to bude perlivý. Myslíte, že to bude perlivý? Právě jsem to zatřepal. No, doufejme, že ne. To nejde otevřít. A už se to odpečetilo. Ano. Dobrý. Voní to jako... No, nemá to moc silnou vůni, ale už se hrozně těším, až to ochutnám. Tak jdeme na to. Tady to mě nějak moc teda nezaujalo. Chutná to jako málo sladká, bezbublinková borůvková Fanta. Asi tak. Je to fajn, ale zůstanu radši u borůvkový bublinkovatý Fanty. Tady to si za mě odnáší 6 bodů z 10. Teďka tady máme vodu, která mě nejvíc zajímala. Teda furt zajímá. V životě jsem ji neměl, jmenuje se Blk a vlastně je to černá voda, tak na tohle jsem fakt hrozně zvědavý. V životě jsem nebyl černou vodu. A je to vlastně úplně bez barověv, jo. Netuším, kde vzali černou vodu. Tak jo, tak to zkusíme otevřít. Vlastně, ještě než to otevřu, tak řeknu, vím, že by tady někde mělo být napsáno Enjoy the dark side. Ale, zkoumal jsem to, ale furt jsem tam nic neviděl, prostě nenašel jsem to, vůbec to tam není vidět. Takže doufáme, že tahle flaška to má taky. Voní to jako voda, I guess. Tak jo, teďka chvíle, na kterou jsem se strašně dlouho čekal a hrozně moc jsem se držel, abych to ve vlaku nevypil. Tak, jdeme na to. To chutná... Tohle se liší od Fidži tak. Wow, fakt je to černý, to zvláštní. Liší se to od Fidži tak, že Fidži má hořký jenom konec, ale tady to mi přijde hořký po celou dobu. Chutná mi, mám jí rád, i když normálně hořký rád nemám, tady to je tak příjemně hořký. Je to hlavně hrozně zvláštní to pít, prostě černou vodu. Ale tady to, už za design flašky, za to, že tam mají pravděpodobně něco napsaného, co jsem koukal všude, jako na těch videích to tam je. Tak za design a za to vlastně odkud je a za to, že vlastně celkově mi chutnala a ještě k tomu, že to splnilo moje očekávání, bych dal 9 bodů z 10. Tak poslední věc, kterou tady mám připravenou, není typicky americká, ale přesto jsem ji ve videu prostě chtěl. Takže máme tady Jelly Beans. Když vám v rychlosti vysvětlím, co je to Jelly Beans, vlastně já to znám tak, že když se to hraje, vlastně si losujete s kamarádem třeba různé barvy a odstíny těch fazolek a vlastně je tam kolik, myslím, že 8 vlastně typů fazolek a vždycky, no barev, a vždycky nějaká je dobrá a nějaká je špatná. Třeba hnědá je buď puding, anebo psí žrádlo. A vlastně je to jako dětská ruleta, když to tak řeknu. Takže já vám to ukážu teďka, jak to vypadá. Já fakt nechci, nebo chci. Ještě nevím. Já to nejdřív rozdělám. Tak dobře, máme to rozbalený. Koukneme se dovnitř. Tak to nechcete cítit. To vůbec nevoní dobře. Už teď jsem si jistý, že je tam něco špatného. Bože, hrozně špatného. Mám husinu. To je nechutný. No. Já, jelikož je tady video, ochutnám všechny. Ne jakoby, že bych snědl celý balení, ne. To po mně nemůžete chtít. Ale ochutnám od každý jednu. Což je podle mě už takhle dost hardcore. Protože atakovat z vratky fakt nechcete. Tak počkejte, já si jenom přinesu koš. Dobře, takže mám tady připravený koš, konečně. Doufám, že ho nebudu potřebovat. A vlastně tady jsou vypsané všechny příchutě vzadu a já vám je přečtu. Takže buď tady jsou smradlavé ponožky, anebo tutti frutti. Pak je tady
Pak je tady popcorn a něco, co nedokážu ani přeložit. Možná to ani vidět nechci. Pak jsou tady zvratky a broskev, nebo tady je psí žrádlo a puding, to jsem četl, tráva nebo limetka, pak zubní pasta anebo borůvka, pak další kombinace je sopel z nosu anebo hruška a poslední kombinace je kokos anebo dětský ubrousky. Myslím tady ty. Takže první se pustíme do těch jednoduchých, abych se nepozvracel hnedka na začátku. Nechci, fuj. Takže první mně přijde nejlehčí mi přijde modrá, tak držte mi palce, nebo mě nedržte, to je jedno, už je to na tom, kterou jsem si vybral, vlastně u téhle se nebojím, buď je to pasta nebo borůvka, bože. 3, 2, 1, teď. Borůvka, druhá. Tohle je buď sopel z nosu, anebo hruška, prosím, ať je to hruška. Já hlavně nechci zvratky, takže prosím hrušku. Mě líto to zapíjet blkem. A tohle hruška nebyla. Tak teďka zkusíme atakovat zvratky anebo broskev, prosím. Prosím, nechci zvratky. 3, 2, 1, teď. Já se ze začátku radoval, že je to... Počkej. Já se ze začátku radoval, že to bylo sladký, ale byly to zvratky, fuj. Teďka si dáme buď puding, anebo psí žrádlo. Prosím, miluj se božá, dej mi puding. 3, 2, 1, teď. Puding. Takže dál, tady máme žlutou. Buď je to máslový popcorn, anebo, to si myslím, to jsem prostě nedokázal vyluštit. Buď to je zkažený vejce, anebo ušní más. Takže jdeme na to. Popcorn by nebyl špatný, jo, když jsme u toho. Já to nedokážu k něčemu přirovnat, to nechutná. Jo, 100%, to není máslový popcorn. Ale to bylo horší než zvratky. Dál tady máme tutti frutti, anebo smradlavý ponožky. Pane bože, proč mám takovou smůlu? Tohle nebylo tutti frutti. Takže dál tady mám buď dětský útěrky, anebo tady mám kokos. Teď mi to jedno. No, mám dětský útěrky, ale není to tak zlý. Tak a všechno špatný je za mnou, protože už je tady jenom poslední a to je v pohodě. Buď je to tráva, anebo libetka, takže jdeme na to. Je to tráva, je to špatný, ale je to v pohodě. Tady to, když budu hodnotit celkově jako hru, tak je to zábava, ale jako hru bych to hodnotil asi jako, fakt je to dobrý. To bych dal klidně 9 z 10, je to fakt sranda. A kdybych hodnotil ty špatný fazolky, tak jelikož mají být špatný, tak odvedli fakt perfektní práci. Takže tomu dávám chuti, jak to má chutnat, je fakt 10 z 10, protože ono je to sice hnusný, ale ono to má být hnusný. Takže tak. Takže doufám, že se ti video líbilo. Pokud se ti video nelíbilo, neváhej dát dislike, ale k tomu nám rozhodně napiš, co se ti nelíbilo, ať to můžeme vylepšit. Pokud se ti video líbilo, neváhej dát like, nebo ho okomentovat, nebo ho sdílet nejlépe. A pokud ještě nejsi náš odběratel, nezapomeň kliknout na tlačítko odběr. A doufám, že jsi video užil a uvidím se u dalšího videa. Ahoj!